Chceš si vzít tajce? No, jako bydlet tady. Už jsem dostala nabídku. Dostala jsem k tomu niklák na zadek, tak jako políbení ruky, já myslím, že to zvážím. My jsme v bangkokském Paládiu, které narostlo asi do 19 pater. A to jsme už asi ve čtvrtým. Tady je Hollywood. Hollywood. Yeah. Já jsem vzal hopem. Já jsem přiletěl do San Francisca už teď. Hezký večer, úplně stejný jako ten český. Můžu tohle papa? Asi jo. No. My jsme to nevypláchli se zákonem. Co to je? To se možná lízlo kokosu. A záchodují trubky. Káťa už má jídlo i pití, já nemám nic, asi si chtějí vzít. Asi. Přijímám. Dokud. Co jsi řekla? Evropská bírová pitka, nebo co? Takže krevetový salát bez krevet, co vám konu chceš říct? Typu? Tam byly hovínka. V krevetách jsou hovínka a tady to mi chutná jak játra. Tady ta malá hromádka, kterou jsem tady v Plzeňka vybrala, či je mu to ku podivu chutná. Ale já nemám ráda játra, strašně mi to tam připomíná ty játra. To moc si to nabrat. Ty nevybíravý evropský kloutku. Takhle velkým to jako nic moc, no. Nebo ne nic moc, ale nemá to moc žádnou chuť, je to namočený nějaký dobrý omáčce. A kůkoliv. Ale jako tohle stalo, já nevím, jestli to zabral ten detail. Jsem to hlínko ztratila. Já protože ty jsi to shodil. Vidíte to. Tak je to. Tohle to mi nepřijde jako vůbec jako na to, jak mluvil krevety, tak tady to mi vůbec nejela. Pojď. Dnešek se příliš nevedl. Moc ne, vydali jsme se do obchodního centra Terminál 21, který je situovaný nebo stylizovaný jako letištní nějaká odbavovací hala. Bylo tam různý patra, různé tak. Země. To stalo. No vlastně, takže města, ne země. No, země moc Istanbul. No prostě, asi to bylo pomíchaný, takže to bylo zvláštní. Myslím, že jsme jako slyšeli na to stejně jako doporučení, takže možná o to víc jsme od toho očekávali. A očekávání nebyla naplněna, protože krom toho, že teda jsme se asi, teda minimálně já, přiotrávili jídlem. To jo. Těma hovínkama, fakt to nebylo dobrý a celou cestu zpátky mi nebylo dobře, tak ještě jdu zjistit, jestli to bude mít nějaký následky. Snad ne. Ale i ta cesta zpátky, bylo to takový tmavý, divný. Pošklivý, špinavý, smradlavý. Smradlavý, strašně smradlavý, možná i proto mi bylo blbě, já jsem cítila nějaký ryby, potom tyjo zvratky a potom jsem cítila i... No. No prostě výkali, nebylo to příjemný dneska, prostě ne, každý den je posvícený. Prostě Bangkok umí být i smradlavý a ošklivý a špinavý, takže... No, možná tam musí být někde jinde, kde to není zavřený. Asi jo. No, ale už tam se nepůjdeme. Už tam nepůjdeme, příště jdem do jiného obchodě jako tady, do no. IKEA. Nějakýho sídlem. Tak, nějaký obrovský. Ale jdeme spínkat. Skončil nějaký x-tej den, nevím kolikátej, třetí. Jako výstavy a míříme do obrovského obchoďáku, který se jmenuje Mega Banga. A pevně věříme, že to bude lepší než to včera. To včera stálo, já si to dovolím říct, za hovno. Takže uvidíme, mají tam i IKEA tam mají taky, ale to úplně nepotřebuji vidět, nás určitě mi dostačuje. Ale hlavně chceme koupit nějaký věci, že jo, pro lidi tam někde v Čechách, tak uvidíme. Thank you.
online, co to je? Nějaká packa. Za 400. Jedeme autobusem za 20 bahtů. A je to sranda, a je tady vedro. Jsem si kryt na telefon. Smária. Byl to asi první kryt, který tady byl všude v záplavě krytů, který byly pro děvčata. To znamená samý střípí, blejskavý, zlatavý, růžový blbosti. To byl fakt úplně jako první normální, jak jsem se koupil. A jediný, co musím udělat, tak je zkosit na takový ostrý hrany. Jinak je to super. A stál malinko. Takže tak. A kde se nacházíš, prosím tebe? V KFCčko měli jsme rejži, v KFCčko. A nic moc. Nic moc. Pálí. Moc to pálí, jako všechno tady v Tajsku, že jsem se objednal normální kuře, Kentucky kousek kuřete, který ani neměli udělaný, museli ho tam dělat, takže by ho měli donést. A stál 55 bátů a jsem fakt zvědavý, jak bude chutnat v porovnání s tím českým. Jazyková bariéra. Já jsem chtěl kuře. Já myslím, že... Já už tam nechci víc znovu. Už tam ani nejdeme, jdeme. Děle, ty vole. A tohle stálo 55 bátů. Já vůbec nevím, je to divné, podívej se. To hnusný, úplně hnusný. Nejlepší kuře, jaký jsem měl, to je to chujný, no. Uplatí tomu našemu kuřetu.